Krásný dobrý večer, vážení posluchači. Zdraví vás Vítek na svobodném vysílači. Posloucháte Hovory u Klábosnice jako každé pondělí, středu a pátek od 19 hodin. V dnešní třetí epizodě osmidílné monografie mapující aktivity George Sereše doprobereme Slovensko, jak jsme načali minule, ohledně poslanců, ohledně politiků a ohledně slovenského Majdanu, který se zdá být znovu rozhořen na Slovensku. A potom se podíváme také v rámci Slovenska na tři vytipované slovenské europoslance mezinárodní neziskovky George Sereše Kanket Consult, stejně jako jsme probírali dva vytipované české europoslance, minulý pořad paní Dlabajová a pan Maštálka. Nyní se podíváme na tři slovenské europoslance, no a potom už se vrhneme na Balkán. Vzpomínáme si tady na společnost Kanket Consult, která vypracovala dokument, který si objednal Open Society European Policy Institute, což je dceřiná nadace Serešovy Open Society Foundation, což je ta mezinárodní mateřská organizace, která se potom větví na národní dceřiné nadace. Ten 127-stránkový dokument, který byl odtajněn, respektive který byl leaknutý, který přinesla WikiLeaks, tak ten dokument nesl název Spolehliví spojenci v Evropském parlamentu 14 až 19, nebo 2014 až 2019, což byl ten dokument, který jsme v podstatě začali probírat i minulý díl, minulý pořad, který jsme měli právě minulou středu. A tento dokument obsahoval fotografie europoslanců, podrobné informace o jejich profesním životě, o jejich zájmech, oblastech práce a také slabostech. V podstatě si George Sereš vytipovává europoslance nakloněné ke spolupráci prosazování zájmů lobistické mašinérie jeho neziskovek, impéria jeho neziskovek, tedy neziskového sektoru George Sereše. A ze Slovenska tu jsou tři vytipovaní politici, europoslanci, Monika Flašíková-Beňová, Monika Smolková a Boris Zala. Všichni tři mimochodem jsou ze Smeru, to je také zajímavé. Na prvního Serešem vytipovaného poslance, na kterého se podíváme, a tím poslancem je Boris Zala, o kterém se tu uvádí následující materiály nebo následující popis v této svodce. Novinář a univerzitní profesor, spoluzakládal stranu Smer 1990, předseda strany 90-92, národní poslanec v roce 90 až 2000-2009, poradce prezidenta Slovenska 2002 až 2004, vedoucí delegace Slovenské republiky v PACE 2006 až 2009, poslanec Evropského parlamentu od roku 2009. Má zájem o právní stát, regionální financování Evropské unie, produnajský region, svobodu pohybu, budování demokracie, zahraniční styky a lidská práva ve světě. Politický aktivista proti komunistické vládě v pozdních 80. letech, autor několika monografií a akademických článků. Boris Zala, mimochodem, když se podíváme na tohoto politika, jakým způsobem funguje a co prohlašuje všechno, protože ti politici se nevytipovávají jenom tak ze vzduchoprázdna, že by si Serešova organizace podívala na nějaké politiky a teď si vybrali z klobouku, vylosovali jako v karlovarské losovačce, tak by si prostě vylosovali pár politiků, řekli by si, no tak ty zkusíme. Ne, oni samozřejmě velmi dobře vidí, koho si vytipovávají. A když se podíváme právě na Borise Zalu a prozkoumáme ho, tak on třeba poskytl rozhovor 27. července 2016 pro slovenský server Topky, ve kterém uvedl následující. Současné úzké vedení, predovšetkým Fico a Kaliňák, nie je schopné oslovit tu vrstvu obyvatelstva, která je dnes volná, mladí, liberálně městské vrstvy, zelení, sociální demokrati, proeurópsky cítiacích. Jako kdyby chtěl Boris Zala vytvořit ze Smeru klasickou neoliberální proevropskou stranu západního typu, kryjící se pod značkou sociální demokracie. Všímáte si těch jeho apelů, kdo všechno by podle Borise Zaly měl volit Smer a koho všechno by Boris Zala chtěl, aby se stal voličem Smeru. Zelení, mladí, proevropsky cítících obyvatel a tak dále. V dalších Serešových dokumentech je Monika Smolková, o které se to píše následujících. Ekonomka, náměstkyně starosty 2000-2006, starostka Košic 2006, národní poslankyně 2006 až 2009.
poslankyně Evropského parlamentu od roku 2009. Má zájem o využití regionálních a strukturálních fondů, klasika, takže dotace, granty, otázky zaměstnanosti a kulturu a vzdělání. Monika Smolková, mimochodem, když je taky prozkoumáme, tak Monika Smolková uvedla na semináři v Košicích v pondělí 5. března 2018. Bylo to potom Majdanu, respektive potom pochodu, tak to nazveme 2. března 2018, 2. marca 2018, který jsme probírali minulou středu, na kterém se zúčastnilo mnoho novinářů z deníku SME, z deníku N, Trend, Petit Press a tak dále a tak dále. Po té vraždě, spektakulární vraždě Jana Kuciaka a jeho přítelkyně Martiny Kušnírové 25. února, kdy jejich těla byla zajištěna, tak 5. března v pondělí paní Smolková prohlásila v Košicích, že minimálně rekonstrukce vlády je nevyhnutelná a určitě prý přijde a že má prý informace o tom, že se tato vládní rekonstrukce v nejbližší době chystala. Aktuální situace podle Moniky Smolkové si žádala politické kroky a opatření. Všimáte si těch narrativů, její narrativismus a charakter rétoriky, jako by skoro doslova kopíroval novinářskou galérku a sledoval jiné cíle než integritu Smeru. Ona, to byla úplně stejná rétorika jako ti novináři, kteří pochodovali a kteří diktovali určité požadavky slovenské vládě. Bez mandátu občanů. Bez voleb. Jenom tak svévolně. A ona úplně přejala, skopírovala tu samou rétoriku. Dále u profilu Moniky Flašíkové-Beňové Serešovi zpravodajci uvedli následující. Obchodní ředitelka spolu zakládala vlastní stranu v roce 99, národní poslankyně 2000 až 2004, předsedkyně výboru pro evropskou integraci 2002 až 2004, předsedkyně delegace Slovenska v Evropském parlamentu 2002 až 2004, stala se poslankyní Evropského parlamentu po vstupu do Evropské unie v roce 2004, místopředsedkyně delegace Evropského parlamentu v Izraeli 2004 až 2009. Má zájem o lidská práva, spravedlnost a domácí záležitosti, azyl a migrace, rovnost žen a mužů a práva všech menšin, včetně Romů a LGBT osob. Odhodlaná podporovatelka hodnot Open Society. Silně progresivní, neochvějný a pragmatický propagátor lidských práv, vytvořila orientační bodovou zprávu o základních právech v Evropské unii v roce 2012, která silně rozdělila Evropský parlament, ale zpráva byla přijata po velmi dlouhých rozpravách. To se píše o Monice Flašíkové-Beňové. Také v uniklých depeších WikiLeaks je Monika Flašíková-Beňová vedená jako Resolute Supporter of Open Society Values, Strongly Progressive. Odhodlaná přívrženkyně hodnot otevřené společnosti, silně pokroková. To je tu přesně takovýmto způsobem uvedené. Dále, a ten už není vytipovaný, ale je dobré se na něj třeba zaměřit, protože ten sice není vytipovaný v rámci této mezinárodní nadace Open Society George Sereše, ale je dobré se na něj také podívat, na dalšího slovenského politika. Martin Glváč, ministr obrany za Smer, s otevřenou náručí vítal vojenské jednotky NATO při průjezdu konvoje NATO slovenském 16. září 2015. Navíc sám George Sereš podle uniklých e-mailů z WikiLeaks tehdy doporučil Hillary Clintonové jako vhodného vyjednávače v Albánii Miroslava Lajčáka ze Smeru, to jsme tady také probrali, a Miroslav Lajčák povede zasedání OSN v New Yorku v říjnu a v prosinci 2018, 10. 11. prosince, kde se má odsouhlasit ten globální pakt na migraci, ve kterém se postaví ekonomičtí uprchlíci na stejnou úroveň jako uprchlíci před válkou nebo klimatem. Takže ve Smeru je křídlo, takzvané progresivní křídlo, které má nepříznivý vliv na Smer, figurují v pozici trojských konňů. George Sereše, který byl konec konců, nebo který konec konců si vytipoval v těch uniklých dokumentech tyto poslance. Když porovnáme vystupování a narrativy, rétoriku těch jednotlivých Serešem vytipovaných poslanců, tak vidíme zcela jednoznačně, že působí destruktivně, v přímém rozporu s integritou strany Smera, důsledně prosazující globalistickou neoliberální agendu v souladu s tezemi globalistů a křídla George Sereše. Tak, to by bylo vše ke Slovensku. Myslím, že jsme si tu utvořili dost konkrétní obraz o angažovanosti jednotlivých osob, takže pojďme přesunout do prostoru bývalé Jugoslávie.
Zkusme se podívat do období rozpadu Jugoslávie, k čemuž výraznou měrou přispěl také George Sereš. Bývalý spolupracovník americké zpravodajské služby CIA, který byl pověřený tajnými operacemi na stránce Wayne Madsen Report, odhalil plány a operace v tomto regionu, na Balkáně. Jeho líčení je velmi komplexní a on se to věnuje třeba bosensko-srbským bankám, které George Sereš převzal, například banka Pionýr z Banluky, Mest Bank z Laktaši, Prior Bank z Brčka, Jozo Komerce z Čačaku a Rezerva Bank z Despotovace. A přes tyto konkrétní banky George Sereš financoval a podporoval za pomoci CIA operace v Bosně a Hercegovině a Srbsku ještě v bývalé Jugoslávii. Ty operace byly především zaměřené na zmenšení vlivu pronárodních srbských médií a naopak podporu těch neoliberálních srbských médií, která měla napojení na bosenské Srby v tehdejší republice Srbské ještě ve svazku Jugoslávie. A právě Srbsko a Černá Hora chtěli vystoupit ze svazku Jugoslávie. V roce 2006 vyhlásila nezávislost Černá Hora a 2008 nezávislé Kosovo. K tomu se také potom ještě dostaneme, to Kosovo je velmi zajímavé. George Sereš a CIA se v Banjaluce a okolí podíleli na obnově mešit, které byly v době občanské války zničeny. Sereš Media Center, americká rozvojová agentura USAID, postupně skoupili i další média, například proslulou B92, která v letech 96 a 97 sehrála hlavní úlohu při studentských vzpourách proti Slobodanu Miloševičovi. Dále George Sereš skoupil další média na Balkáně jako Nezávisno, dále Reporter Magazín a ATV Banja Luka, Pan Radio, magazín Panorama, Extra, Radio Džungle a Radio Nes, Pegas v Trevě, Osvit ve Zvorníku, Makc v Milici, Palma v Bratunači a Radio Hit v distriktu Brčko. No a tímto způsobem lze fantasticky ovlivňovat podprahově vědomí nebo určité naladění částí národů médií. Říká se tomu mediální gramotnost. To není tak, že George Sereš zavolá do vytipovaných médií, které buď vlastní, anebo které skrze jeho organizace podporuje a zadá úkol, o čem psát, o čem nepsát. Hele, dneska budete informovat o tom, dneska chci, abyste řekli tohle, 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 o čem mluvit, o čem nemluvit. Ne, tímto způsobem to zlehčují jeho stoupenci, zastánci, podporovatelé, aby zesměšnili tyto návaznosti. Jde o prosazování téhož myšlenkového étosu, stejných tezí, stejných principů, které jako svorník stmelují skupiny novinářů, skupiny politologů, psychologů, ekonomů, sociologů, kteří vytvářejí unifikovanou formu prosazované agendy. Mají pocit, že jsou výlučnou skupinou apoštoly pravdy, světlonoši demokracie, kterým je seslána moc naordinovat zbytku obyvatel jejich pravdu a lásku všeho míra. Tyto skupiny už to potom dělají čistě z opilého opojení mocí. Oni mají pocit, opilý pocit, že ovlivňují. Protože píší v novinách, mluví v rádiu, jsou vidět v telce, frajerka je pochválí, rodiče jsou na ně pyšní, jejich ego dostane novou dávku erekce, adrenalínu, testosteronu. Takže rozhodně netvrdím, že George Sereš přímo ovlivňuje skladbu vysílání. Jenom tvrdím, že síť jeho neziskovek nebo neziskovek, které jsou zpočátku financované fondy George Sereše, než se tedy naučí schánět si peníze sami, ždímat vlády, než si dokážou vydupat dotace buď od jednotlivých vlád, strukturálních evropských fondů nebo norských fondů a tak dále, tak tato síť tvoří jednolitý organismus univerzální struktury prosazující stejnou agendu v duchu George Sereše. To tvrdíme celou dobu. Stejné operace jako v bývalé Jugoslávii George Sereš provádí nebo podporuje v Moldavsku a Podněstří. Také si zanedlouho ukážeme Kosovo, respektive podporu albánských muslimských skupin v Kosovu a důvodu. Nicméně naší pozornosti by neměla uniknout skutečnost, že George Sereš se podílel na poskytnutí půjčky Makedonii, na poválečnou rekonstrukci Makedonie v rámci jeho mezinárodní podpůrné skupiny International Support Group, která byla zastoupená vládou Holandska a švýcarské banky Bank of International Settlements. V prvním díle, mimochodem, této osmidílné série mapující aktivity George Sereše, jsem probíral švýcarskou pobočku Open Society Institute,
Později Foundation, právě ve Švýcarsku. Ano, v tom městě Zug, ZUG, v kantonu švýcarském. Vidíme, jaké kořeny a velmi důkladné logistické zajištění požívá George Sereš právě ve Švýcarsku. Jenomže tyto půjčky George Sereše v Makedonii nikdy nikomu nepomohly. Nikdy na žádnou rekonstrukci nešly. Byly pouze určené na to, aby jimi byly vyplacené dluhopisy vlastněné Světovou bankou. Prostě nové dluhy na pokrytí těch starých dluhů. Například Neil Clark z New Statesman v roce 2003 propočítal, že srbská Open Society Foundation od roku 1991 napumpovala do Miloševičovy opozice více jak 100 milionů dolarů. Já jsem tu vyjmenoval konkrétní banky, konkrétní nakladatelství a konkrétní média. Vida, investice se vyplatila, 5miliardové zisky z nerostného bohatství tuto 100 milionovou investici mnohonásobně pokryly. Tak to uvažuje George Sereš. Investice do rozvratu se musí vyplatit. Zisky z porevolučního uspořádání státu musí mnohonásobně převyšovat investice do předchozí barevné revoluce. Prostě obrovská mamutí spekulace. Za chvilku se na to nerostné bohatství v dolech v Trepči podíváme. Ale jenom abychom si to uvědomili. Na jedné straně 100 milionů napumpované do Miloševičovy opozice, na druhé straně 5 miliard zisku schrábne za nerostné bohatství. Na svobodném vysílači CS posloucháte osmidílnou monografii mapující aktivity George Sereše s postupem po vybraných zemích, které následně spojují a zasazují do rámce mezinárodního kontextu architektonických struktur sítě jeho neziskovek, nadací a organizací, které ovlivňují řízení politických procesů po celém světě. Na svobodném vysílači CS posloucháte osmidílnou monografii mapující aktivity George Sereše s postupem po vybraných zemích, které následně spojují a zasazují do rámce mezinárodního kontextu architektonických struktur sítě jeho neziskovek, nadací a organizací, které ovlivňují řízení politických procesů po celém světě. Naší pozornosti by také nemělo uniknout angažmá George Sereše v Kosovu, protože až do zahájení bombardování NATO 23. března 1999, tak Serešův fond v Srbsku sponzoroval občanské centrum Civil Center, občanské centrum právě v kosovské Prištině za účelem boje za národní nezávislost albánské muslimské menšiny. To je velmi důležité ve světle jeho snažení na obnovu mešit ve vybombardované Bosně a Hercegovině, kolem Banja Luky, jak jsme si uváděli před chvilkou. Dále se dostaneme k masivní podpoře muslimů Georgem Serešem na Blízkém východě, což patřičně dokresluje, proč George Sereš i na Balkáně finančně podporoval výstavbu mešit, nebo proč právě v Kosovu podporoval boj albánské muslimské menšiny za nezávislost. Jednalo se o typickou demontáž Jugoslávie, o čemž dokonce v roce 1996 referoval Michal Chosudovský ve své analýze převzetí kontroly nad centrální bankou. Plánované bankroty, masivní privatizace, vstup zahraničního kapitálu do průmyslu a bankovního sektoru a klasické takzvané šokové terapie na obyvatelstvu. Sražení a postupně snižování mest, stejně jako sociální ochrany ze strany státu, úsporné programy, opatření a reformy, které máme i my v živé paměti z 90. let, liberalizace, stabilizace, privatizace, revitalizace, restrukturalizace, transformace, flexibilizace, šetření, zeštíhlování. V podstatě to znamená, že se chystá buď propouštění, okřesávání práv zaměstnanců, snižování platů, zvyšování nároku na zaměstnance, prodlužování věku odchodu do důchodu, zpoplatňování zdravotnictví, zpoplatňování školství. Zkrátka většina těch neoliberálních svinstev, která se bojí pojmenovávat pravými jmény. V podstatě se jedná o formu ekonomické kolonizace neoliberálními skupinami prostřednictvím nadnárodních korporací a neprůhledných investičních fondů. Protože co jiného je neoliberalizace? Co jiného znamená neoliberalizace? Neoliberalizace nebo neoliberalismus je cesta propojení správy jednotlivých zemí, národních procesů s nadnárodními subjekty globálního řízení. Jednotlivé země postupně v neoliberalismu ztrácí své ekonomické, kulturní, sociální ukotvení a cizí země rozhodují o jiných zemích. Cizí země diktují menším zemím,
co mají dělat. A opačně vzniká ekonomické, potravinové a bankovní vazalství těch menších zemí vůči nadnárodním subjektům v rámci neoliberalismu. A lidé si těchto procesů začínají všímat a nelíbí se nám. A proto lidé hledají informace na alternativě. Druhojakostní zboží, nízká cena, nízké mzdy, ohnutá záda, ohnutý hřbet a ústa zamknutá na zámek. Toto je neoliberalismus v praxích zemí V4. Na Ukrajině, Gruzii, ale také v zemích bývalé Jugoslávie. Uveďme si detailní příklady v zemích bývalé Jugoslávie. Serešův oblíbený výrok zní, a tím bychom mohli začít, a byl by to takový úvod v rámci těch nerostných zdrojů, nerostného bohatství, do čehož se za chvíli vrhneme, ale uvedu to výrokem, který je docela podstatný a který charakterizuje George Sereše, protože jeho oblíbený výrok zní, nejde o to, jestli máte pravdu nebo ne, ale o to, kolik vyděláte, když máte pravdu, a kolik proděláte, když se zmýlíte. A tohle do puntíku platí na balkánském regionu. George Sereš je členem mocné rady pro zahraniční vztahy, Council on Foreign Relations, CFR, a tuto radu pro mezinárodní vztahy financoval například od 90. let 20. století vlivný mozkový trust, který se jmenuje Mezinárodní krizová skupina, International Crisis Group. A tato mezinárodní krizová skupina byla založena primárně proto, aby poskytovala poradenské služby vládám zapojených do přetváření Balkánu, což byl proces řízený NATO. NATO, které si nejprve od 23. března 1999 předvybombardovalo Srbsko, aby následně mohlo vytvořit tuto mezinárodní krizovou skupinu, aby radila vládám v zemích bývalé Jugoslávie, jak mají dát dohromady země, které jim oni sami vybombardovali. Takový perverzní postup může vymyslet skutečně jenom západní mozek. Ještě před humanitárním bombardováním Srbska letectvem Spojených států a NATO vydala tato mezinárodní krizová skupina zprávu s názvem Trepča, východ z labirintu. A tato zpráva Trepča, východ z labirintu doporučovala misi OSN v Kosovu zabrat Srbům důlní komplex Trepča, jak nejrychleji to bude možné, a ta zpráva vysvětlovala, jak se to mělo provést, jak tento komplex dolů Trepča zabrat. Mimochodem, Trepča je konglomerát 40 dolů a továren, převážně v Kosovu, který zahrnoval zejména Starý trh, jeden z nejbohatších dolů v Evropě a nejbohatší na Balkáně. A Huť Zvečan, která leží severozápadně od kosovské Mitrovice. Obrovský komplex Trepča představuje nejbohatší zdroj olova a zinku v Evropě, obsahuje obrovské zásoby hnědého uhlí, zlata, mědi a uranu. A tohle doporučovala ta zpráva mezinárodní krizové skupiny financované Georgem Serešem, co nejrychleji Srbům zabrat. A hlavně prodat. A tady můžeme spatřovat počátky boje za nezávislost Kosova, kdy se západní nadnárodní společnosti doslova rvou jako psy o nerostné bohatství, které leží v Kosovu. Vždy, když se nějaký malý regionek chce náhle, najednou, v Turánu z ničeho nic osamostatnit, odtrhnout, odštěpit. Vždy se ptejme, jací mezinárodní loupežníci ponoukají místní obyvatele k revoltě. A jaké pak nerostné bohatství se v tomto regionku asi nachází? V Kosovu je to naprosto jasné. Obrovský komplex Trepča, ležící severozápadně od kosovské Mitrovice, nejbohatší ložiska olova a zinku v Evropě, obrovské zásoby hnědého uhlí, zlata, mědi a uranu. Kosovo ukrývá neskutečné zdroje nerostného bohatství. A proto Hašim Tači, nebo Haradinaj a další, kteří jsou největšími masovými vrahy velící kosovským osvobozeneckým jednotkám, armádám UČK, nebyli postaveni před mezinárodní soud pro zločiny spáchané v bývalé Jugoslávii, ICTY v Hágu. Požívají mezinárodní ochranu za to, aby mohli mezinárodní loupežníci nerušeně a beztrestně rapovat v jejich zemi. Oni za to mají samozřejmě i nějaké finanční a materiální benefity, provize, ale je to jenom zlomek toho, o co mezinárodní loupežníci Kosovo respektive Srbsko oloupí. A pojďme ještě dál. Kdyby nedošlo k rozdělení Srbska s Kosovem, co kdyby Srbsko třeba mohlo začít těžit tyto nerostné zdroje s pohádkově bohatým ziskem?
Co kdyby se tím Srbsko chtělo vyplatit z obřích dluhů u Mezinárodního měnového fondu, u Světové banky? Co kdyby chtělo Srbsko být opět soběstačné, nezávislé? To by byla pohroma, to by bylo pohřbení veškerého humanitárního snažení rozpoutaného NATO a Spojenými státy. Nemluvím ani o generálu Wesley Clarkovi, anebo ani o známé smíchovské rodačce Marii Janě Korbelové, později známé jako Madeleine Albrightové. O tom mimochodem pojednává třeba studie Převzetí dolu v Trepči, plány a propaganda, kterou v roce 2000 vydala Diana Johnsonová, která to perfektně pokryla mimochodem. Bylo nutné uzavřít oblast Zvečan z environmentálních příčin, kterou ještě spravoval srbský management, a zisky z ní proudily do bývalé Jugoslávie a tyto doly měly být obnovené až v následujícím Kosovu. A každý, kdo měl jakékoliv spojení s Bělehradem, následně nedostal jakoukoliv možnost v dolech v Trepči pracovat na jakékoliv řídící pozici. Tak to bylo Srbsko odstřihnuto od pohádkového bohatství, díky kterému by se mohlo opět postavit na vlastní nohy a znovu nabít nezávislost. Tomu bylo potřeba zamezit. Proto se honem rychle sáhlo k opatřením mezinárodního nátlaku, který směroval k vytvoření nezávislého Kosova s loutkovou vládou, které nebude vadit drancování a rabování mezinárodními loupežníky. A kdyby to třeba Haši Tačimu nebo Haradinovi v Kosovu začalo vadit, v šuplíku existují tvrdé důkazy o jejich zapojení do kosovské osvobozenecké armády, materiály ve Spojených státech, o jejich masovém vraždění a kšeftech s lidskými orgány. Tyhle důkazy existují, ale jsou zamlčeny výměnou za moc vydíratelné vlády a za umožnění mezinárodním loupežníkům drancovat a rabovat nerostné bohatství v Kosovu. George Sereš investuje také skrze nechválně proslulou společnost Carlyle Group. Tato společnost Carlyle Group vlastní množství zbrojařských koncernů, kde jako poradci figurují bývalí světoví politici. Americký prezident George W. Bush, britský premiér John Major a tak dále. A tuto Serešovu společnost Carlyle Group spoluzakládal a řídí od roku 1987 obchodník židovského původu David M. Rabenstein, který je dlouholetým přítelem rodiny Bushů. A proto tu figuroval George W. Bush jako poradce mimochodem. Rubenstein je také členem Rockefellerovy trilaterální komise, ve které sedí právě zmíněná Madeleine Albrightová, která měla obrovské finanční profity a benefity v Srbsku po bombardování. Vidíte, jak se to všechno krásně propojuje. Ti mezinárodní jestřáby mají stejné hnízdo, kde sedí a odkud vylétají na své loupežnické válečné mise. Protože do Carlyle Group mohutně investoval také bohatý saudský klan Bin Ládinů v čele se šejkem Mohamedem Bin Ládinem, který má 52 dětí, včetně slavného Usáme Bin Ládina. Jak může George W. Bush bojovat proti rodině Bin Ládinů? Položme si takovou otázku, která mohutně investuje do společnosti Carlyle Group, ve které právě George W. Bush figuroval jako poradce. A pojďme ještě dále. Vzpomínáme si na první díl, kdy jsem detailně popisoval onu legendární černou středu 16. září 1992, kdy George W. Bush donutil Bank of England, Rothschildovu Bank of England, k poklesu britské libry o 15%. Tehdy si vzpomínáme, byl britským premiérem John Major. Ten samý John Major, který je poradcem ve společnosti Carlyle Group, do které investovala George Sereš velké prostředky. Rozumíme už té obludnosti. George Sereš mohutně investoval do společnosti Carlyle Group, ve které je poradcem tehdejší britský premiér John Major. Ten John Major, který snížil hodnotu britské libry o 15%. George Sereš a John Major mají stejné finanční zájmy. A můžeme jenom spekulovat nad tím, jak vlastně byli George Sereš a John Major dohodnuti, že to takzvaně uhrají, skoulí s britskou měnou, s britskou librou. Kolik na poklesu britské libry John Major trhnul, kolik na tom vydělal, když sedí ve stejné firmě, ve které sedí i George Sereš, do které investuje. Rozumíte už té perverzní zvrácenosti? Na jedné straně otevření nepřátelé,
John Major na oko hájící zájmy Britů, George Sereš, spekulant jestřáb, který okradl Brity. Ale v zákulisí dva přátelé, kteří se u jednoho stolu setkávají, u stejné firmy, Carlyle Group. George Sereš do ní investuje, John Major je jejím poradcem. Oba mají tytéž shodné finanční zájmy. Na veřejnosti nepřátelé, v zákulisí přátelé, minimálně na rovině investic. Stejně jako rodina Bin Ládinů, která do této Carlyle Group investovala a George W. Bush byl jejím poradcem. Opět rodina Bushů a rodina Bin Ládinů, na veřejnosti nesmiřitelní nepřátelé, v zákulisí je svádějí dohromady k jednomu stolu stejné finanční, ekonomické, investorské zájmy. U jedné společnosti. Na svobodném vysílači CS posloucháte osmidílnou monografii mapující aktivity George Sereše s postupem po vybraných zemích, které následně spojují a zasazují do rámce mezinárodního kontextu architektonických struktur sítě jeho neziskovek, nadací a organizací, které ovlivňují řízení politických procesů po celém světě. Na svobodné vysílači CS posloucháte osmidílnou monografii mapující aktivity George Sereše s postupem po vybraných zemích, které následně spojují a zasazují do rámce mezinárodního kontextu architektonických struktur sítě jeho neziskovek, nadací a organizací, které ovlivňují řízení politických procesů po celém světě. Pojďme dále. V neděli 30. dubna 2017 navštívila německá kancléřka Angela Merkelová Saúdskou Arábii. Tady se setkala s králem Salman bin Abd al-Azizem a jeho zástupci. A Merkelová sdělila saudským představitelům, že Evropa má nadále zájem o dohodu o volném obchodu se státy Perského zálivu. Mimochodem, Saudská Arábie a Spojené arabské emiráty jsou největšími německými obchodními partnery na Blízkém východě. A kromě jiných smluv a memorand Merkelová uvedla tehdy, že Německo bude nadále nabízet školení pro saudskou policii, bezpečnostní složky a pohraniční stráže v rámci Saudské Arábie. Mimochodem, v roce 2016 německá vláda schválila několik vývozů zbraní do Saudské Arábie a Ománu. 23 vrtulníků Airbus, 1660 kulometů, 660 dodatečných hlavní a 550 samopalů. Dodavatelem byla německá zbrojařská firma Heckler & Koch. Dále 130 automatických pistolí, automatických pušek a 65 tisíc nábojů do minometů. Tady byl dodavatelem zase německý výrobce zbraní Rheinmetall. Takže tady je vidět, jak Německo dodává zbraně do Saudské Arábie, Ománu a Spojených arabských emirátů. Když si to vsadíme do časové souslednosti, chronologické osy, tak v sobotu a v neděli 20. a 21. května 2017 taktéž do Riádu v Saudské Arábii zavítal Donald Trump, který tady sjednal dohody ve zbrojní a hospodářské oblasti za téměř 400 miliard dolarů, což je v přepočtu 9 bilionů korun. A dále si vezměme Kanadu a společnost General Dynamics z Ontária, od kterých si Saudové objednali bojová vozidla. Mimochodem, Kanada sjednala se Saudskou Arábií zbrojní dohodu ve výši 15 miliard dolarů. To obhajoval třeba kanadský ministr zahraničí Stephen Dion. Dále protiletadlové ruční střely Starburst, které Saudské Arábii dodává britská společnost Thales Air Defence. A to podle smlouvy podepsané v roce 2007. A mimochodem, v červenci 2017 Theresa Mayová odmítla zveřejnit závěry studie, kterou vypracovalo britské ministerstvo vnitra o existenci a vlivu islamistických organizací v Británii a kterou nechal v roce 2015 vypracovat předchozí premiér David Cameron. Samozřejmě, protože by ruplo v celém rozsahu, jaké obchodní a ekonomické vazby má britská vláda nejen v Saudské Arábii, ale všeobecně v ropných monarchiích Perského zálivu. Ty dodávky zbraní Saudské Arábii je jenom špička ledovce. Takže Německo, Američané, Kanaďané i Britové všichni sjednávají obrovské zakázky z větší části zbrojařské firmy, vojensko-průmyslový komplex, výměnou za ropu. Tak pak se skutečně nedivme, že Saudové spolufinancují uprchlickou krizi, která se k nám kromě jejich ropy hrne. Pojďme ještě dál.
George Sereš je obchodním partnerem mocného rodinného klanu židovských bankéřů Rothschildů, kteří spolu s evropskou aristokracií a Vatikánem patří mezi nejvlivnější hybatele dějin v Evropě. Rothschildové také stojí za evropskou sestrou americké rady pro zahraniční vztahy, Council on Foreign Relations. Ten obdobný evropský klub se jmenuje Královský institut pro zahraniční politiku. A členy zmíněné Rockefellerovy trilaterální komise jsou i dva bývalí čeští ministři, Karel Schwarzenberg a Alexander Vondra, který v roce 1999 obdržel medaili NEDU, čili Národní darce pro demokracii, National Endowment for Democracy, napojené na americký kongres. Spolu s nimi jsou členy Evropské větve trilaterální komise například nejvyšší zástupce Rothschildova bankovního impéria, Nigel Higgins a Lord Guthrie. A není na škodu připomenout, že členkou zmíněné Rady pro zahraniční vztahy Council on Foreign Relations, za kterou stojí i zmíněný bankéřský klan Rockefellerů, je také naše smíchovská rodačka, kterou jsem tu zmínil, Jana Marie Korbelová, později známá jako Madeleine Albrightová. Jako ministryně zahraničních věcí ve Spojených státech amerických stála u zrodu ICTY, což byl Mezinárodní soudní tribunál pro bývalou Jugoslávii. To je ten tribunál, co odsoudil ve středu 20. listopadu 2017 generála Radko Mladiče na doživotí a který byl od 1. ledna 2018 ukončen. ICTY byl vytvořen, založen a kontrolován vládou Spojených států. Madeleine Albrightová zosnovala ICTY jako nástroj propagandy a zbraň proti Srbsku. A tento tribunál byl financován organizacemi jako Serešův Open Society Foundations a Human Rights Watch. Human Rights Watch financovala tento soudní tribunál ICTY proti Jugoslávii, který spolu založila Madeleine Albrightová. Vzpomínáme si, o čem jsem hovořil hned v pilotním prvním díle tohoto osmidílného cyklu mapující aktivity George Sereše. Ariech Nejer v roce 1981 založil Human Rights Watch, ve které působil jako výkonný ředitel do roku 1993, kdy odešel do tehdejší Open Society Institute, nyní Open Society Foundation. Takže nadace s úzkým personálním i finančním propojením na George Sereše, Human Rights Watch, financovala tribunál proti bývalé Jugoslávii, kdy byl sám George Sereš zapojený ve finančních machinacích v rámci nerostného bohatství v Kosovu, které bylo ve finále uměle odtrženo od Srbska. A mimochodem hlavním architektem Daytonské mírové smlouvy nebo dohody z roku 1995 byl Richard Holbrooke. A tohoto Richarda Holbrooka nominoval Barack Obama jako svého zvláštního vyslance ministerstva zahraničí. Richard C. Holbrook, který je zároveň členem Bilderbergu, trilaterální komise a výboru zahraničních vztahů, nebo rady zahraničních vztahů, Council on Foreign Relations, kde je členkou třeba i Madeleine Albrightová. Chápeme už ty nedozírné souvislosti těchto mezinárodních loupežníků, jak jsou propojení a jakou roli v tom hraje George Sereš. To je prostě úplně geniální síť, míněno samozřejmě ironicky. Richard C. Holbrooke vytvořil podmínky Daytonské dohody v roce 1995 nespravedlivě nastavené tak, aby za pár let vypukla nová válka, ze které profitují členové výboru zahraničních vztahů, například Madeleine Albrightová, tedy stejné skupiny jako Richard C. Holbrooke, když to hodně zjednodušíme. To je úplná perverzní zvrácenost. Opět, tohle nevymyslí nikdo jiný než západní mozek. Perverzní zvrácenost architektury vytváření napjatých konfliktních situací, ze kterých není jiného východiska než válkou a následnou rekonstrukcí státu, infrastruktury, společnosti, slibující pohádková bohatství. Za chvilku budu probírat Gruzii, zdejší studentské hnutí Kmara, které poskytovalo taktické školení ukrajinskému studentskému hnutí Pora, mimochodem, ale ukážeme si to také na Ukrajině, ale teď hlavně tady, na území bývalé Jugoslávie, kdy si ukážeme, jak neziskovky vždy naskáčou do zemí, ve kterých vznikne určité mocenské vákuum, aby tam zasekly své drápy, zakořenili se a uchopili mocenské ovlivňování, které budou držet v pevném stisku, uchopu, grit. V bývalé Jugoslávii, stejně jako na Ukrajině, je to úplně nádherně vidět. Open Society Foundation, George Sereše, Freedom House,
Národní nadace pro demokracii, Člověk v tísni a mnoho dalších. Stejně jako se to děje na území Ukrajiny, úplně stejný proces, dochází k oslabení lokálních pronárodních vládních struktur, které je vytlačované nadnárodními skupinami globalizovaných kosmopolitních multikulturních neoliberálních struktur sítě elit a ihned dobývají danou zemi. A i hned do bývalé Jugoslávie byly vrženy masivní finanční prostředky těchto systémových nadnárodních neziskovek. S tím též cílem, v souladu s danými globalizovanými směry. Úplně nádherně krásně průhledné procesy jako přes kopírák. A samozřejmě Mezinárodní měnový fond, Evropská rozvojová banka, Světová banka, my vám půjčíme na rozvoj, zadlužte se u nás na 100 let dopředu a už je mají geniálně zaháčkované. Jen tak namátkou, abychom se příliš nevzdalovali od hlavní linie George Sereše, tak tu operuje National Endowment for Democracy, Národní nadace pro demokracii neboli NED, s přímým napojením na americký kongres, která sponzoruje různé projekty neziskovek na území bývalé Jugoslávie. A máme tu třeba název projektu Představení nových přístupů občanské vzdělanosti, organizace Člověk v tísni, OPS, People in Need. Český člověk v tísni. A ten projekt byl realizovaný v Srbsku a jednalo se o podporu nových přístupů ve veřejných rozhovorech o lidských právech a demokratických problémech za použití dokumentárních filmů jako vzdělávacích nástrojů na základě rozsáhlých zkušeností v České republice. Člověk v tísni pomáhal svým srbským kolegům ve vývoji a pilotování specializovaných kurzů pro budoucí učitele, kteří mají zužitkovat znalosti z těchto kurzů v rámci promítání tematických dokumentů ve třídách. A cíl měl být začlenění tohoto inovativního přístupu do regulérních univerzitních učebních plánů. Tedy Člověk v tísni, máme to černé na bílém, podporuje NED, Národní nadace pro demokracii. Organizace podléhají americké vládě, americkému kongresu. A tento projekt proběhl v roce 2016 za $59,950, což je zhruba 1 439 000 korun. A to není pouze jeden projekt, protože Člověk v tísni tento úplně stejný projekt v Srbsku rozšířil v roce 2017 nejen na Srbsko, ale i na Kosovo. Vidíme, pozorujeme. Tentokrát za $99,353, 2 384 000 korun. Dohromady tedy na obou projektech Člověk v tísni od NEDu v Srbsku a Kosovu, organizace podporované americkou vládou, vyinkasoval 3 823 000 korun. Nebo další organizace Transparency International CR. Transparency International CR, která čerpá dotace z programu Transformační spolupráce dle usnesení vlády České republiky číslo 403 ze dne 29. května 2013 k zahraniční rozvojové spolupráci v letech 2014 až 2016. A já tady mám smlouvu právě z roku 2013. Za Transparency International podepsal tu smlouvu ředitel David Ondráčka, kontaktní osobou v rámci tohoto projektu na straně Transparency International CR byla doktorka Ivana Dufková a jednalo se o dotaci ve výši 900 tisíc korun. A jak jsme si prozradili, jednalo se o program transformační spolupráce, název projektu byl Podpora nezávislosti orgánů činných v trestním řízení při vyšetřování případů korupce a vedle české pobočky Transparency International se jednalo o Transparency International Bosna a Hercegovina. Ganjeva 2, Banja Luka. Takže 900 tisíc korun českých, téměř 1 000 000 z našeho státního rozpočtu byl investován do nezávislosti vyšetřování korupce kdesi v Bosně a Hercegovině. Neuvěřitelné, na co všechno platíme naše peníze. Na orgány činné v trestním řízení v Bosně a Hercegovině, na sledování voleb v Kosovu, k tomu se dostaneme za chvilku, všechno se pere přes Transparency International. A abychom si utvořili představu, za co všechno jsou hrazené náklady při dotačních projektech a titulech, realizovaných v zahraničí, tak jsou to třeba výdaje na nájem, vytápění, osvětlení a další služby související s bytovými a nebytovými prostory pronajatými pro realizaci projektu, ale dále jsou to komunikační služby, nájem movitých i nemovitých věcí, půjčovné za vozidla, pro služební cesty, úklidové a čistící služby, ostraha, školení, překlady, expertízy, laboratorní služby, psaní, rozmnožování a tisky materiálů, doprava, pojištění materiálu a zboží dopravovaného na místo realizace projektu a zpět, a tak dále, a tak dále.
Tak to jsou některé z výdajů, když nepočítáme zaměstnance, školení, koučinky, workshopy, projektové kurzy a tak dále a tak dále. Další dotace Transparency čerpá také z české pokladny. Třeba projekt ze 14. února 2017, který byl podepsaný 14. února 2017, kde jsme vynaložili 925 600 korun na to, aby česká pobočka Transparency International mohla monitorovat volby v Kosovu a dohlížet na transparentnost zdejších politických stran. No řekněte, nejsou to dobře investované peníze. Předtím utopené v Bosně a Hercegovině, potom v Kosovu. Já už jsem to tady zmínil, ale zmíním to ještě jednou, protože na to si krásně ozřejmíme, jak George Sereš uvažuje. Neil Clark z New Statesman v roce 2003 propočítal, že srbská Open Society Foundation od roku 1991 napumpovala do Miloševičovy opozice více jak 100 milionů dolarů. A já jsem tady vyjmenoval konkrétní banky, nakladatelství a média, která George Sereš buď skoupil, anebo do nich mohutně ze svých fondů přispíval. A vida, investice se vyplatila, investice v Srbsku 100 milionů dolarů, zisky z nerostného bohatství 5 miliard dolarů. Takže investice se vrátila 50krát. Nechtěli byste investovat třeba do něčeho, co se vám 50krát vrátí? 5miliardové zisky z nerostného bohatství tuto 100 milionovou investici 50krát převýšily. A tak to uvažuje George Sereš. Investice do rozvratu se musí vyplatit. Zisky z porevolučního uspořádání států musí mnohonásobně převyšovat investice do předchozí barevné revoluce. Poskytnutí půjčky bankou zničené zemi z toho stejného zdroje, který k té válce dopomohl. Prostě obrovská mamutí chladná spekulace, oproštěná od jakýchkoliv skrupulí, emocí, svědomí. A takto bychom mohli pokračovat dále a dále. A podobné to bude na Ukrajině, ale než se vydáme na Ukrajinu, přesuňme se nyní do Gruzie. Když gruzínský prezident Eduard Ševarnadze, předtím ministr zahraničí Sovětského svazu za Gorbačova ještě, byl donucen odstoupit z pozice hlavy státu v Gruzii po zmanipulovaných volbách a národním povstání, které následovalo po konci roku 2004, George Sereš byl vnímán co by někdo, kdo má významný podíl na organizování takzvaného převodu moci. George Sereš, jehož organizace jsou zapleteny v destabilizaci národních režimů, financoval opoziční televizní stanici Rustavi 2, deník 24 hodin v Gruzii a gruzínské mládežnické hnutí Kmara. A stejně tak podporoval další studentské hnutí Odpor, právě v Srbsku, o 3 roky dříve. Opět procesy jako přes kupírák. Toto srbské studentské hnutí Odpor mělo významný podíl v organizaci svržení Slobodana Miloševiče. To jsme si popsali před chvilkou. A mimochodem ti gruzínští studentští vůdci dokonce přiznávali, že krok za krokem napodobovali srbskou revoltu. A aktivisté tohoto srbského studentského hnutí Odpor vedli třídenní vyučování více než tisícovky gruzínských studentů, jak zinscenovat nekrvavou revoluci. A obě cesty financoval Serešův institut otevřené společnosti, Open Society Institute tehdy, nyní Open Society Foundation. George Sereš byl asi nejviditelnější silou v porážce Ševarnadzeho a potom tam figurovali také USAID, National Endowment for Democracy, National Democratic Institute, čili Národní demokratický institut, International Republican Institute, čili Mezinárodní republikánský institut, Freedom House a Ministerstvo zahraničí byly také různými způsoby zapojeny v řízení volebního výsledku v Gruzii. Richard Miles, velvyslanec Spojených států v Bělehradě, klíčový hráč ve svržení Miloševiče, byl přesunutý do Tbilisi, kde zopakoval trik školení Michála Saakašviliho v metodách, jak schodit Ševarnadzeho. Ukrajinský prezident té doby, Leonid Kučma, trval na tom, že porážka Ševarnadzeho byla Západem zinscenovaným pučem. Spojené státy tehdy úlisně vychvalovaly Saakašviliho, vítězný zisk 96,24% v lednu 2003, co by legitimní vyjádření volební demokracii. Jak měly Spojené státy významné zájmy na gruzínském ropovodu Baku Cehan a Bushova vláda se bála, že Ševarnadzeho ropné smlouvy s Rusy by mohly pokračovat, opozice v zemi měla předurčeno, že dostane skrytou pomocnou ruku CIA.
a první volbou Bílého domu k nahrazení Ševarnadzeho byl jasně Saakašvili, absolvent právnických fakult na Univerzitě George Washingtona na Kolumbijské univerzitě ve Spojených státech amerických. Spojené státy zásobovaly jeho kampaň tazateli veřejného mínění, stratégi a poradci. Na Svobodném vysílači jsem velmi obsáhle rozebíral vybroušené praktiky a metody, jakými se ovlivňuje veřejné mínění. Jednalo se o pořad, kde jsem mapoval mediální agentury, experty a markeťáky, kteří stáli za českými politickými stranami nebo prezidentskými kandidáty. A prefabrikace těch správných výzkumů veřejného mínění představuje jednu z těchto metod a praktik vybudovat v lidech pocit, že jsou ve svém názoru osamocení, izolovaní. A že ostatní kolem nich mají opačný názor. A tím názorem je právě ten správný názor, který se shoduje s názorem v těch správných médiích. A takto důkladné mediální masáži odolají jen opravdu silní jedinci, protože člověk má geneticky tendenci přidat se k těm silnějším, k té silnější straně. To je atavistický pud už od dob pravěku, kdy se člověk přidal k tomu kmeni, který měl největší šance na přežití. A to se projektuje do uvažování v intelektuálním smyslu i dnes. Kdy člověk podvědomně preferuje tu skupinu, která má šanci se nejvíce prosadit. A jak se asi budete cítit, když vám všechna média budou dávat najevo, že ten silný, správný názor mají všichni tazatelé veřejného mínění, čili všichni lidé kolem vás, zatímco vy stále, zavile, umanutě, tvrdošíně nesouhlasíte. A tato mediální masáž funguje i na vaše známé, přátele, kolegy v práci. To musíte být skutečně silnou osobností, abyste tomu nepodlehli. A přesně takovýmto způsobem se postupovalo nejenom v Srbsku, ale i v Gruzii, o které se teď bavíme. Vždyť každý pokrokově myslící světoobčan přece podporoval prozápadně orientovanou opozici, než nějakou proruskou. A po Ševarnadzeho nuceném obchodu Spojené státy vložily 14 milionů dolarů na pomoc vyplácení platů gruzínské vlády a Saakašvili byl v lednu 2004 dosazen do úřadu. A aby pomohli zajistit jeho vítězství, Saakašviliho stoupenci v parlamentu si dokázali vynutit přeregistraci, což zmenšilo registrační seznamy o polovinu a zaručilo tak oficiální volební účast 50% registrovaných, což bylo minimum vyžadované k platnosti voleb. Absolventem Středoevropské univerzity George Sereše v Budapešti, ještě než se přestěhuji do Berlína, je Georgi Margvelašvili, po Saakašvilim nový prezident Gruzie. A z toho si můžeme odvodit, jakou figuru instalovali do Gruzie, v podstatě koně George Sereše, Georgi Margvelašviliho, po tom, co Saakašvili splnil svůj úkol, splnil svou úlohu v roli prezidenta. Ale k tomu se dostaneme až v dalším díle naší osmidílné monografie věnující se aktivitám George Sereše, takže nalaďte si nás příště, příští středu, protože v dalším díle se podívám na sestavu neziskovek s přímými vazbami na George Sereše, které ovlivňovaly a ovlivňují politické směřování právě na Ukrajině. No a potom se samozřejmě podíváme na konkrétní americké poradce, kteří ovlivňovali volby v Rusku v 90. letech za času Borise Jelcina. Bude to velmi zajímavé, velmi výživné, velmi hutné, takže opravdu si to nenechte ujít, protože všechno má určité vazby na linie týkající se George Sereše, ale o tom všem si budeme povídat příště. Takže to je vše pro dnešek, já se s vámi loučím, budu rád, když budete tyto pořady sdílet vašim přátelům, kamarádům, známým, nejenom e-maily, ale i na sociálních sítích a příště se opět s vámi těším naslyšenou, přeju vám hezké chvíle strávené při poslechu dalších pořadů Svobodného vysílače, no a příští středu od 19 hodin, nejenom středu, každé pondělí, středu a pátek, se s vámi opět těší naslyšenou Vítek. Hezký večer.